Tak, milé dámy, co vás trápí? Nevěra. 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 Tři nevěrné ženy pohromadě. To jsem tady snad nikdy neměl. Tak, která začne? A dva, to je láska. Slibte mi, že neuděláte nic, čeho byste mohli jednou litovat, ano? Slibujeme. Jen ta ženská pomsta, tohle vědá v životě snad úplně každou. Vám si jen na hradě. Připravte let. Zdraví našich manželek a našich milenek. A hlavně na to, aby se nikdy nesetkali. Já je chci vidět trpět hned. Pomsta. Ale ze všeho nejdřív se musíme trošku odreagovat. Asi ti trochu provětráme kreditku. A když Karla opustím, tak já už nikdy nebudu mít sex. Děla si válku. A živit! Já jsem holej jako přísudek. Oh, to jsem nečekal. Jo, pohádka vždy končí svatbou. A nebo svatbou končí pohádka. Před ohněm i vodou se dá utéct, ale před ženskou poustou.